se starostou města Upice, panem Petrem Hronem, se znovu vracíme k otázce koronaviru v Upici. Jak to v současné době je? Dobrý den, tak dnešnímu dní je asi 116 lidí pozitivních v Upici. Z toho 6 lidí je hospitalizovaných a celkem už od začátku pandemie prodělalo 671 lidí covid. Pokud byste to měl hodnotit, je to lepší nebo horší? Teď to začíná tak trochu stagnovat. Samozřejmě je to lepší v tom, že už od ledna to klesá, takže je to lepší, ale v tuhle chvíli se to zarazilo, ten počet, a plácáme se kolem 100 lidí. Rád bych se zeptal dál na to, jak probíhalo veřejné zasedání. Tak na lednovém veřejném zasedání byl nejhlavnější bod, a to byl rozpočet města na rok 2021. Rozpočet města se sestavoval velice obtížně, protože stále nevíme, jak dopadnou daňové příjmy, jaký dopad bude mít pandemie na rozpočet města. Proto bych rád touto cestou poděkoval všem zastupitelům, kteří podpořili rozpočet a podpořili ho všichni a za to, že se chovali tak jak se chovali, dali připomínky a vlastně pomohli ten rozpočet schválit. V Krkonožském deníku se objevily informace ohledně investic města Upice. Mohl byste to prosím vás zopakovat? Ano, tak hlavní investice bude silnice pod městem a její rekonstrukce, kterou dělá Řesod Hradec Králové. A my jako město si budeme dělat chodníky a inženýrské sítě. Další takovou investicí, na kterou se všichni ptají a chtějí se dozvědět co nejvíc, není investicí města, ale soukromého investora, který koupil soukromý pozemek bývalého zahradnictví a bude tam stavět obchodní centrum. Jaké bude mít zhruba rozměry toto centrum? Bude tam obchodní centrum Albert, kde Samotný Albert bude mít asi kolem tisíce metrů čtverečních a zbytek budou asi sedm obchodů menších, kde budou oděvy, boty a takovéhle krámky. Jsou i některé další investice? Ano, protože vlastně ty daňové příjmy nevíme a město Loni hospodařilo s přebytkem, tak jsme se se zastupitelem shodli na tom, že i když ten rozpočet nebude nějak valný letos, takže šáhneme do zásob a budeme investovat tak, aby občan vůbec nepoznal, že nás tohle trápí a že ty daňové příjmy nejsou takové jako v jiných letech. Takže jsme se rozhodli investovat do věcí, jako jsou hlavně školy, kde budeme dělat úpravu školní družiny ve škole na lánech vzšedří čapku, budeme dělat výměnu oken druhého stupně. V mateřské školce chystáme projekt na školní zahradu. Většina z těchto věcí by měla dopadnout i z dotací, takže město by nemělo to financovat v celé výši. Hovořilo se i o cyklostezce. Ano, cyklostezka je také naplánovaná, máme žádost o dotaci na cyklostezku a bude se stavit první etapa, která bude začínat od naší čistírny odpadních vod a bude končit u lakovny u Rejchrtu. Děkuji za informace. Pro televizi S Jaroslav Jebousek.